Čus, tady Beto, svítejte u našeho pokračování ze hry Seven Days to Die. Tak dneska zase kousíček postavíme. Tady bude s největší pravděpodobností okno, tady to teda nejdřív vybetoním, beton mám tři prdele. Něco jsem zase namíchal, něco jsem si natěžil, takže to je plná parádička. Našel jsem aj olovo, nějakou mosas mám, takže ještě budu muset natavit mosas. Začít vyrábět náboje, anebo zase někam vítnout, kde ty náboje mají hodně a vybrat to tam. Sakra, tady jsem to zapomněl. Ne. Když to taky pak budu potřebovat vylepšit. Ať ten barák, aspoň to spodní patro, tady to má jednu kvalitu. Co nejlepší, až když by sem přišli nějaký šílený zombici, když sem teda prakticky nikdo nechodí, tak aby to něco vydrželo. Tak, zase s tlačítkama trošku mimo. Tak, mám to tady. Tady už nebudu vylejzat ven, když tak maximálně oknem. Aha, takže zase otočit. Počkej, co blbneš, vole, takhle ne, takhle. No, už se mi tady zase servou kočky jak šílený. Nyní asi taky člověk užije z kočička, no jináč co novýho, asi nic novýho. Jestli mám zmiňovat nějaký hry jiný než to, co hraju. Asi ne, jsem ne. Do prdele, zase jsem vzal jinou, no nic, já to se nastrkám. Možná teď pojedu celou tuhle půlku. Současně tady ještě tohle to udělat z druhé strany. No tak šupají. Takhle ne, víš, počkej. Já jsem to zvoral. Takže šupají ty sem. Tebe musím sebrat. Tady to doplnit. Tak to zase vymlátím. Škoda, že nemám hřebíkovačku. Hold, prostě chyba. To zase musím rozmátit. Kruť. Ti brko, na to, že mám úroveň lepší krumpáč a ničení na maximum, tak mně to přijde, jako kdybych vůbec ten krumpáč lepší neměl. Pak jsem si všiml jedné chyby ve hře. Jo, když těžím olovo, tak mě vpravo skáčou XPčka a zároveň tam mám ikonu olova, takže to je taková malá chybička, ale to je detail. Takový malý detail, to nic není. Našel jsem trošku zlata, tři kousky zlata v podzemí. Když peněz mám dost, ono už není co kupovat. Nebo ono by bylo co kupovat, jenom kdyby to měl. I když dneska je myslím 28.1, koukám. A mám takový tušení, že dneska by měl mít maňasto. Obnovený. Obnovenou prodejnu. Čekaj, jo, tady taky. Šup. Takže asi mrknu, co tam má na úkol v prvním. A vlítnul bych někam na nějaký loot, ale to teď nevím, který barák. Kde mají dobrý luty, jedině se podívat na střechu tam, anebo tam jsem dlouho nebyl. Takže tam je jídlo, jídla mám dost, já pak asi upsnu tam, jestli se to obnovilo, protože naposledy mě zabili vlastně v tom městě vedlejším. Tam to byl celkem masakr teda. Tak. Vykecá, dokecá. Co si jedný, furt se budete rvát jak kočky. Akorát, že to jsou kočky.
Tak co? Jo. Hele. Myslím, že to je jasné, že to udělám takhle. Asi. Ano, je to tak. Je to tak. Chci to tak? Asi jo. Tam musím dělat okno, tak to je stejný, tak takhle. O takhle, pěkně, bordelně. Pět vymlátím. No a už bych to mohl taky tu to monstrum dodělat, ale ono to ještě hned tak nebude, protože já ještě musím udělat spodní patra, protože tam vlastně nemám vybetonované podlahy. Plus pak to malování. To tam můžu jen tak hodit. Obyčejný blok. Tak tady už vlastně žádný pilíř nebude. Ale tady bude zase hubeňourek. No. Já teď potřebuji ale obrácení. Tenhle. Tenhle tam potřebuji strčit. Ty vole, já zase neudělal okna. Krucinál. Takže jde se opět bourat. No se to hezky staví, když nemusím dělat okna. Ale je lepší zase, když ty okna nějaký tady budou, jenom že zase nevím, co sem strčit, jestli něco takového, abych to mohl udělat šikmý. Aha. Tak, tady další. Máme teprve 6 hodin a já se tady držu ve dne v noci jako blázen. Škoda, že tu není spaní. Kdyby si dal šofíka. No. Hele, aby to nebylo celý jenom ostavení, já to nechám bejt. Asi. Protože nevím, kolik lidí tohleto baví koukat jenom na to, jak tady stavím. Hele! Pecek! Maso! Jo! Chlapče, už. Nožiček u sebe mám. Nebo měl jsem. Jo, mám ho tady. Já tě na to naporcuju. Ježíš, ty jsi nějaký deformovaný chudáčku. Jako kdyby tě někdo zezadu praštil do hlavy. Počkej, já si to skrýnu. Tak. Sorry, kámo. Mazil bych se s tebou, ale teď nemám čas. Já si říkám, kucorkovi, co mi vles na klín. Tak, hupsa zpátky. No. Vyházím inventář. Kolik toho mám? Hodně, ty ale ještě. Podívej, tady tohle všechno musím vybetonovat. Ale já teda materiály se naházím do tohle. Tohle hodím pryč.
Zlatíčko. Kde mám zlatíčko stečení? To jsem jistě prodal. Nevadí, je to z kamene. Jako Roman z kamene. Hele, já mám masa. Můžu vařit jako život. Ale teď vařit nebudu. Teď se zbavím tady těch chujovinek. Teď toho netáhám zbytečně tolik. Tohle mi tady taky zabírá místo. Jo, ten hasák jsem si vylepšil, dole jsem chtěl zlikvidovat, ale já mám tady všechno plný. Tady je kladívko, hele, já to dám zatím sem, tohle. Jo, kladívko si když tak nechám. Další konzerva se žrádlem. Lepidlo bych tady někde měl mít, ne? Nebo nemám? Asi nemám, člověče. Tady by třeba mohlo být lepidlo. Takže tady nebude. No, tady kam. Nic, hele, já to pak rozstřídím. Tohle pryč, tohle pryč. Hele, do hotovýho si dám tadyhle ty. Tohle ty dva. Tak. Brokárnu s sebou mám, ale moc nábojů do ní nemám, já jen taky sem. Pamatuj si to, tady to máš, jo. Tak, tohle proti otravě, hasák na vyhasákování. Ještě něco s ním. Teď s tím. Napiju se, ať nemám žízeň tam. Jo, chtěl jsem mrknout teda nejdřív k tomu ochodníkovi. Zase. Ale jelikož máme rychlý auto, tak to vezmeme rychlým autem. Na které straně, tamhle vlastně. Tady máme rychlý autíčko. Takže to vezmu nákladňákem k němu. Mrknu, co tam má, pak se podívám teda, jestli se to vůbec obnovilo na té střeše tam. Och. Blbý, že v těch bednách tam nenajdu návody. To zase pak musím do nějakého baráku. No tak, to jsou lagy, sakra. Asi zhaslo zbytečný svítit. Tak hele. To máš prázdný, jasný. Ukaž, co máš. Jo, pak je na 31. Svíčka, uhlí, střelný prach. Elektrický generátor, hezký. Přepínač, myslím, že je tam mám. To má dva, nebo se to tak posunulo? Má dva generátory, člověče. Čili párek v rohlíku, hele, já si koupím párky. Ale co bych potřeboval víc? Je tam mrcha do toho, do pece, poklana. Určitě si budu kupovat poklanu. Klimoška, přijítka, podvozek, brýle štěstí, polovně zakopaného produktu, bonus ke kořisti plus 3. Takže tady nic a tady tohle neznám, to si koupím. Hele, tohle taky neznám. Bože, já jsem. No, ty vole. Já si nevzal prachy, to taky dobrý, no. Si přečtu. Mňam, mňam. Já asi nemám nic na prodej. Plánek na granát a almanach. Nemám něco v autě?
tohle mu můžu prodat. Počkej, ale co bych mohl prodat? Pistoli. SMGčko. No to si jsem si chtěl zrovna nechat. Já mu prodám to kladívko. Počkej, to všechno opravím, ono to bude mít větší hodnotu. Takže prodám ti dva rámy. Kladívko a pistoli. A teď od tebe koupím tenhle ten plánek. A klasický almanach. Tak, výborně. Něco dobrýho jsem našel, tak je to bezva. Výborně, jdu zpátky a naběhnu teda. Já si musím vyrobit bloky. Tady. Vyrobím bloky a najedu. Najedu ale na ten druhý, na tenhle ten. Jo. Jak ono to je, jo, tady je ten jeden a tady jsou ty potraviny, nazdar. Jo, haha, hezky letěla houka. Tady jsem chci. Nevím, jestli to bude obnovený, mám to po 5 dnech udělaný, tak třeba už jo. Počkej, ale já nechodím tudy. Chodím asi z druhé strany. Ne, chodím tudy. Tady to je nějaký jiný, počkej. Drčko, jdeme na návštěvu. To mi fakt nějak nesedí. Nevím proč. Určitě chodím z druhé strany. No. To říkám, že chodím z druhé strany. Co jsem nenahrával, tak jsem byl tady vpravo, těch třech barákách, tak jsem to tam trošku vybral. Jo, říkám z druhé strany. Jo, doufám, že vyjedu. Jo, tady je celý ten komplet. Jo, musím sundat ptáčky. Vybýval jeden, ne? Nebýval. Tamhle, jo, už ho vidím. Dobrou noc. Co je? Už to nejde.
tady to ještě z minula rozflákaný. Tady taky zase vedle. Jo, dobrý, je to obnovený, paráda. Celový kladívko, to můžu skrapovat. Když to ocelový možná nechám. Řádně to tady projdu, ať mám zase zásoby. Jo, tady je železní šestkový. Tady to jsou zase krámy na prodej. Co bude tady? Můžu skrapnout, to ostří to se hodí. Jakmile. Chtělo by to mačetu najít. Ne! Brouku. Rozebrat tohleto si domů. A teď to nejlepší nebo nejhorší. Vojenský rukavice nechci. Ostatní vemu, hele mačeta, budu krájet zombíky. Modifikovat a hned tam dáme řezadlo. Sice jenom dvojková, no ale už můžu zahodit zrovna. Ale už je můžu porcovat. Hezky, jo. Krása. Tak. No, už se z... Do prdele, do prdele, do prdele! Ty krávo! No ty vole! Zase zelenáči! Jsem si cvrk! No, tak tady jsem to vybral. Hned mě sundaj. No v posteli, kde jinde. Když bych ji mohl taky už sebrat a přemístit, co? Tak co je? Proč to nejde sebrat, vole? Jí zatracený hovada! Vy už mě fakt serete. Vy vole, znova skákat nahoru. Já potřebuji do ty věže. No, teď potřebuji zároveň i vyplnit náboje, co tady ještě mám? Tohleto. Akáčko, když ono... Tam jde ten kulomet střílí přerušovaně silně. Musím to na vás jinak. A nabito. Jo, hele, tam spěj. Počkej. Já jsem našel pipi bomby. Ty, pomoc. Do prdele. Au, moje noha. Kurva, nele starý. Hej, kdo to byl? Svině.
tak to je toto. Ona svítí frnda normálně. Tam je další. Už jdu. No tak vy máte tu hej kořínek, vážně. Už hební! Ty vole, co to je? Jsem probudil celý barák. Celý barák jsem probudil. Kam se rozeběh? Jak tu za hlavu zabudřil bytom? Vlastně do asfaltu. Hební už. Tak. Nech si mám dojít pro věci. Hele, já bych si mohl taky trošku... Ty vole, ne. No ty starý chyběla ještě. Jak tam tančí, ty vole, disco? Nemáš rádio? Tak. Teď můžu říct, že jsem ho konečně dorazil. No hoši, teda takhle by to nešlo. Jak mám se udržet na vrchu, když mě hned zlikvidujete? To teda jaksi. Pruser, že teď nedostávám žádný body. Teď naopak potřebuji body zpět. Proč tam lezu? Ježíš Maria. Ty vole, tady na mě vylezou určitě. Nemám skoro čím střílet. Spadne. Jsem pár návojů, no, tak snad už projdu nekonečně. Rád bych prošel, samozřejmě. Zase, že snad tu nikdo není. Že mám zavázanou haxnu. Tak pak hodím zrychlený přesun, zase půjdu tamhle tu rychle. Že já už nebudu mě čím střílet ani. Já radši za sebou zavřu. Tak, zase pár nábojů do brokády, já jsem je zrovna nechal doma, že? To by taky mělo celkem nějaký účinek. Tady jedna bedna, pistole trojku, ano, tak to jako... To je na nic. Je tohle má daleko hled, tak... Mrknu, co mají tady na střechách. Nic. Tamhle jsem byl. Tam jenom bordel. Je
Jo, tady je pár nábojů. No, mohlo to být lepší, ale taky to mohlo být horší. Tam budou taky věci, což o to, ale tam milion zombíků zase a samý jídlo, který já tak nějak nepotřebuju, takže tam asi nepůjdu. Byl bych zbyt, byt a zabit. A já bych potřeboval tadyhle odsud, že já bych asi musel nejdřív tady, nevím, jestli je tady někde nějaký vchod. Jejda. Není mrtvej. Teď je mrtvej. Vždyť to šestce, to je pěkný. Tak má reží. Tam toho bylo hodně. Tenkrát tam mi dali nakládačku. Hele, tam jsou. A já mám tady zrovna. Ty vogo. Hello, hello. Aj. Prd je na prd. Kam šel? A já zkusím probuď tam. Vstáváme. Jo, už jsou venku. Už jsou venku. Svině. Pla, au. To hezky čuplo. No, oni budou vnitřkem. No, tady jsem, tady jsem. Padni a zabij se tu. Hezký skáčou, zkusí. No ty krásu, tak to je něco. Sebevražená mise proti mě. Schmidt to dává za sebe. Čekej, táček, jo. Vzali do baráku, hajzo. Akce Z. Hele, já bych mohl asi doplnit zdraví, že? Počkej, co jsem to udělal? Použít, ne vyrobit. Drobná chybička. Tak kde pak vás mám, co? Ještě se trefit, jo. Ale máš ruku skrz texturu. Tak, konečně další. Šš,
Ale ještě furt někde trajdaj a čekaj, až se k ním přiblíží. Já jsem tady. Já zbabila krysa. No, pták letěl dovnitř. To je dobrý exit. Tak kde jste? Já vás slyším, ale nevidím. Co ta díra tamhle? Nepropadává se mi to tam. Vážení, já vás vůbec nevidím. Hop. Hop. Tak co? Čekám na vás. Už jdou. Tady už nemám čím střílet, takže nechám si náboj do pistole. No, ono kolikrát jeden zní, jak kdyby jich bylo pět. Ten se probourává ven. Dobrý. No tam už je jenom jeden, já mu pomůžu. Jako by jich tam bylo 10. Ahoj, budu linku. Tak. To by bylo. No fakt, tady mám propad, ne? Ne, to není propad, tady jsem asi něco hledal. Musím hupsnout pro auto, teď se mi blbě chodí. Když mám ty nohy zlámaný. Křupla jedna, křupla druhá. Když bude křupla třetí, tak to bude konečná. No. Pár věcí mám. Tady už nic nekoupím. To přemýšlím. Jde něco kouzelného ještě lutnout. Tady ve skladu toho bývá hodně. Jde o to, jestli to je obnovený, ale mnoho. Sraná míš přecitlivěla, sakra. Ježko, či už tady na mě skáču. Tak se ohřej, ty se taky. Ty se nechceš ohřát? Ty parchante, lehni. Jo, už je to obnovený. Ty vole, pěkný. Tak co jsi mi donesla? Hezký no, a už jsem zase plnej, počkej. Tohle mám doma dost. Takže tohle rozebrat. Super. Tohle. Ocelové boty. Rozebrat. Rozebrat. Ovecká puška dvojku. Ano, tohle všechno se hodí. Pošku tady nechám asi. Jo, koukej, tamhle toho jsem si ani snad ještě nevšiml. Ani jednou. Tohle to si vemu. Pak tady. Tady už jsem koukám něco nechal z minula.
Tak to tady nechám zase. Dobrý. Hele, bude to spravit? Když mu kladívko. Já nemám papír, ten jsem někde viděl. Tady ne, já jsem někde viděl papír. Tady. Tady, takže dočasná přehozka. Jo, mám ho málo. Nevadí. Tak to seru. Plasty, no. Dočasná přehozka mám. Tak já tohle sním. No a dneska asi to ukončím, i když ještě bych mohl lítnout tadyhle. Palice. Tak takhle ne, no. Naprdele, nechci znovu chcípnout už. Kručina. Teda vás tu je jak... Hele, já ti ustřel nohu, sorry, vole. Lehni už. Co ty tady požárníku nebo plíňáku nebo co jsi zač? Všechno? Sláva, tak počkej, co tady, jo, tady je ta palice, likviduju a tady nějaký ty drobnosti, dobrý, dál tady hledat asi nic nemusím, protože už tady, počkej, v těchto poličkách něco bejvá, nic, to už někdo rozebral přede mnou. 8 peněz a co tady v kase? Hele, tady někdo nechal papírový prachy, ale já je tady musím nechat, nebo, no, necháme tady, peněz mám dost. Takže, tím už to ukončím, vrátím se zase asi ke stavění. No a myslím si, že až zase něco plně postavím. Jako vypadá to zajímavě, jen tamhle jsem zapomněl okno. Jo, to vlastně musím bourat, tam se musí bourat, musím vylepšovat. A práce tři prdele, to je spíš tak na stream, než na videa, které pak jsou zbytečně dlouhatánský, takže já nestreamuju. Možná někdy udělám výjimku, to se ještě uvidí. Tak jo, děkuji, že jste se dívali. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa, takže mějte se a čus. Krásný vzhled je na ten boží svět.